Vážení diváci, chtěl jsem vám říct, vítejte u pořadu Reakce. Já se u tohohle pořadu jako jedinýho dost bojím, co přijde. Protože to nedokážu ukočírovat. Většinou ty hosti jsou dost neovladatelný. On si je sem taky vodí, nebo zve je, spolu zveme je, dost neovladatelný člověk, se kterým tenhle pořad dělám. Ahoj Jakube, Jakubíra. Ahoj Mirku, dobrý večer přátelé. A já myslím, že ten dnešní pořad bude ukočírovatelný, protože je tady sportovec a kluk, který se umí chovat, že jo, Dane? Přesně tak. Dan Bayer. Je to tak. Dan je slušnej člověk, hodnej, se srdcem na pravém místě, že jo, jak by se řeklo, a myslím si, že to dneska bude hodně v poklidu. Známá postava influencerské scény TikTok, Instagram a tak, a taky teda zápasník. Mluvíme samozřejmě o Clash of the Stars. Já nevím, jestli tenhle pořad už není zralý na nějakou pokutu, že sem zveme jenom z Clash of the Stars lidi, ale ty jsi jako opravdový zápasník. Na té sedmičce, tam jsme měli zápas spolu, teda já jsem tě neviděl, já jsem viděl potom až zpětně na internetu, tak si zaboxoval jako dobrý zápas. Až tam mě působilo, že chceš být profik. No, tak samozřejmě vůbec bych se nezlobil, kdybych se na tuhle úroveň jednou dostal, ale mám do toho ještě daleko. Teď se vlastně vracím do tempa. Se speakerem Jirou jsme konzultovali už nějakou možnost zápasu, no. Ještě nevíme na kolikátku, ale ta možnost tam je, takže se vracím do toho tempa. Jakube, dal si tam video z toho zápasu něco, aby jsme viděli trochu, jak Dan zápasí? Nejsem si teďko jistý, ale je tam určitě, jak Dan trénuje minimálně. No, takže nějaký skill. Že to bylo dobrý, ty jsi boxoval, nebo jak, já jsem boxer, víš, tak každý mu říkám boxovat, tak si zápasil s Alexem Zachem. Sice si prohrál, ale těsně a po výborném výkonu. Podle jako lidí ze sportovního prostředí to byl nejlepší sportovní výkon, jo, na tom večeru. Takže tak, no. Jo, to já si samozřejmě vážím, ještě když to řekne nějaký jako fighter, právě jako nějaký profík, což mi jako někdo takovej psal, a což já si toho jako fakt vážím, a sám jsem nečekal, že tam jako předvedem s Alexem tak výborný výkon. Aha. Ale co tam bude za nabídky? No tak něco řešíme už, nechci být zrovna úplně konkrétní, kdy a kde a s kým, ale myslím si, že by bylo škoda, když už si naběh do toho zápasnického tempa, před dvěma měsíci si měl zápas, tak dál v tom nepokračovat na nadcházející turnaj třeba. Takže uvidíme, nechte se překvapit, tiskovka bude už velmi brzy. Na začátek já vždycky dělám jako takový medailonek, nebo vedu ty začáteční otázky k tomu, aby jsme se o tobě něco dozvěděli. Když mi jako Píra přivede tři třeba úplně neovlatelný cvoky, tak se mi to vymkne z rukou většinou. Tak teďko já jsem říkal, že jsi influencer. Co je doména, kdy jsi s tím začal, co jsi dělal a co budeš dělat? Hele, tak začal jsem s tím cca, když mi bylo 16, tak jsme s bráchou se postavili prostě před telefon a říkáme, tak ze srandy natočíme něco, tak jsme natočili nějakou srandu na TikTok a mělo to jako obrovský dosahy, že hned naše první video mělo třeba přes 300 tisíc zhlédnutí, s tím jsme byli úplně jako, že wow, že jsme nechápali, že se to jako takhle chytilo, tak jsme pak spolu jakoby začali vytvářet takový jako content. No, bylo to prostě taková sranda, no, a teď se snažím cílit jakoby na posilovnu, na motivaci a tak celkově, no. A 300 tisíc, to nemám, viď? Já už jsem na to starý. No, ale tak to jsme měli větší dosahy, pak jsme natočili jednou video, a to nám, právě to jsme natáčeli třeba měsíc a to nám chytlo třeba 1,5 milionu zhlédnutí, že jako to bylo hustý. Mm. Tak no jasně, a to jsou většinou holky, předpokládám. No jasně. Jasně. To si dovedu představit. Ale i kluci. I kluci, přesně tak. Ještě mi řekni tu nenávist, takovou to hejtování. Jo. Ten, kdo to nezná na sociálních sítích, tak takový to hejtování, jak tomu říkáte, vyhrotit to, je tam hrozně jako častý. Mě to přijde někdy připálný. Už jsem se na to zvykl, ale ze začátku jsem na to koukal jako blázen. Proč tebe to baví jako se hrotit? Ne, tady, počkej, minule tady byli dva, kteří se furt jako hrotili s někým. Tady přes obrazovku, jo? Samir hlavně, Samir. Jo, někomu nadával, asi pěti lidem. Já jsem říkal, to je super, že nevysíláme živě, protože když bychom vysílali živě, tak je to flaster. Oni už tady, no ne, tak oni už tady stojí před barákem a počkají si na něj. Ty se hrotíš? Ne, já jsem zásadně nekonfliktní a snažím se jako většinou nereagovat, no, to jsem se jako taky naučil za tu dobu, vůbec jako neodepisuju na tady ty hejty a odepisuju nebo reaguju jenom na ty jako normální, ale zase na druhou stranu fakt jako cením lidi, když jsem byl třeba někde na ulici, stalo se mi to sice asi jenom dvakrát za život, za ty tři roky nebo čtyři, co působím na sociálních sítích, že za mnou jako někdo došel a řekl mi jako do očí, že se mu jako nelíbí třeba moje tvorba nebo jako že nesouhlasí s tím třeba, co dělám na internetu.
Tak já jsem řekl, jo, že si toho jako vážím, že jako sebral odvahu a šel mi to říct a že rozhodně, že jsou tyhle lidi lepší než jenom ty, co sedí za mobilem a píšou, no, píšou odporné věci. No. Tak to jsou většinou děti, že jo, co no, prostě přesně, nemají svůj názor a jsou to ovce některých no, reakčních. Hele, já se taky jako s nikým moc nehrotím, ale všichni se hrotí se mnou. No, tak ono to přijde vždycky tak jako... Z ničeho nic, no. No třeba být prostě nad věcí, mě taky spousta lidí hrotí a ty jako se nikdy nesmí snížit na jejich úroveň, že by se s nima nějak pouštěl do nějaký komunikace. Pokud se objeví někdo, kdo ti třeba řekne nějakou konstruktivní kritiku, tak to dává smysl, ale většinou ty hejtři nemají mozek v hlavě a nikdy ti konstruktivní kritiku nenapíšou. Víš, já mám problém vždycky. No. Že člověk si říká, že by se neměl vytočit za věci, které ho nemůžou urazit, jo? Že když ti někdo řekne, že seš, já nevím, co, prostě nějakou urážku, jako no, no, no. Nadávku, že seš jako impotent, jo? Nebo něco takového. A říkáš si, no tak není to pravda, nemůže mě to urazit a já nevytočím se. Já s tímhle mám problém, jo? Já se jako pravidelně vytočím. Jo? Mm. Že se mi to dotkne a pak jako vyletím jak čertík z hrabičky, ty. No tak samozřejmě, tak... Člověk si říká, že to jako jedním uchem pouští dovnitř, druhým ven, že jo, a jako, že to nevnímá, ale tak jako vždycky, to já si taky přečtu si 100 komentářů, 100 hejtů nebo takhle, a jako taky mi to jako zhorší náladu, nebo prostě jsem takovej, že i přesto, že se to snažím jako nevnímat, tak furt to nějakým jako způsobem vnímáš, no, že... Já teda musím sám za sebe říct, a to nechci nějak jako... Ty jsi takový teflonový, jo. Ty... No já třeba ty hejty, když někdo hrotí mě, tak já mám no. Fakt horší kůži, že já to absolutně neřeším. Mě to nic nedělá, když někdo jede do mě. Ale když někdo nadává třeba mý rodině, mýmu bráchovi nebo někomu z mý rodiny, mý přítelkyni, nebo nedej bože mýmu autu, tak to mě naštve. Ale naštěstí takových hejtů není tolik. Většinou lidi jedou do mě a to mě vůbec nezajímá, protože vem si, že ty si musíš auto, jo. No, mýmu autu, no, že mám co máš jako za auto? Co mám za auto? Bavoráka. To je ale pěkně hnusný auto. Cože? Cože? A ty máš Kiu, no, tak ty seš Korejec, jo, já jsem Němec, no, tak... Já jsem zarytej kyista. Já vím. Snakes ti říkal, že vlastně tvoje holka nemůže jezdit v Hyundai, ty jsi mu pak řekl, že máš Kiu a... No, já mám 3 Ky a nedám na ně dopustit, no, ty bavoráku jeden. Bavoráky jsou nejlepší, no. Tak, co máme první video, na který budeme reagovat? Je na čase. Je na čase a je to vlastně reakce na společný trénink v judu mezi Adamem, což je brácha Dana, který tu dneska měl být taky, ale je nemocný, takže na reakce o něm bude reagovat Dan, jakožto jeho brácha. Je to teda reakce na Adama, na Dana a na Danova soupeře z Clash of the Stars 7, Alexe Zacha, tak si to pojďme pustit. Jo, tady ho vlastně učím chvat z juda. Jmenuje se to Učimata. Žeš, ty jsi původem judista? Já jsem dělal 10 let judo. Jo, což je asi nejlepší průprava. A brácha ten, já teď nevím totiž brácha, jak sportovně na tom je. Jo, stejně, on dělal jenom o rok méně, takže třeba 9 let dělal judo. Což v MMA je dobrý, akorát oni teď vítězí ty postojáři, tak co box? Jo, samozřejmě jako box, já jsem, i když mi to spousta lidí nevěří, tak já jsem trénoval jako fakt tvrdě třeba jenom měsíc před zápasem, takže jsem měl prostě měsíc na přípravu a to, co jsem vlastně předvedl v kleše, tak jsem se naučil za měsíc a měl jsem výborného kluka, který se mi jako fakt věnoval hodně jakoby na ten box. A ten se mnou udělal vlastně neuvěřitelný progres za měsíc a říkal mi, že jsem zvládnul to, co někdo zvládne třeba za rok boxu. Jo, že... tak boxersky to bylo dobrý. Ale jako a hlavně byla vidět tvoje jako zápasová zkušenost, jo? Že už jsi asi z juda teda měl jako zápasovou zkušenost, že se z té atmosféry nepodělal, což mimochodem jako u mladého kluka jako seš ty před těžkým zápasem 10 000 lidí, ty jako nasranda. Hlavně jako úplně v novém sportu, že jo? Já jsem nikdy nezápasil v MMA, byl to můj jako první zápas takhle v tomhle sportu a jako jsem na sebe i jsem na sebe jako jistým způsobem na sebe pyšnej, že jsem to prostě zvládnul a že jsem se nepodělal, jak říkáš, no. To ono. Respekt. Hele. Je to tak, ale ještě když třeba se vrátím k tomu, jak jsi říkal, že dneska
V MMA nejvíc dominují právě strikeři, postojáři. Tak když to srovnám třeba s tím, že někteří profi, nejlepší špička na světě MMA zápasníků, teď zkouší box, třeba Francis Ngannou, že jo, výborný Ghanian, myslím, že z Ghany, tak vlastně jednička těžký váhy. Kamerunec, jo, ale to je jedno. Kamerunec, promiň, ano, Kamerunec, máš pravdu. Ale je to vlastně, byl to dlouhá léta jednička jako těžký váhy v UFC a výborný striker, no a vidíš prostě, zápasil třeba s Tysonem Furym, tomu poměrně dobře kontroval, držel no, s tím tempo. No a teď s Joshuou jako vyhořel, ale... s Joshuou teda jako sorry. Ale oni tam jsou dvě věci, jo. Jsou dva světy, úplně. U nás je to ale přesně opačně, jo. Box, tam nejsou žádný peníze. A slušní peníze jsou v MMA. V Česku, Octagon, v Česku, u nás, jo. Takže proto je ten zápas o MMA, nebo takový zájem o MMA kvůli penězům, jo, to je jako logický. V tu zemsku. No jasně, ale ve světě je to trochu opačně, jo, to znamená, že ten Ganu z toho UFC se snaží do boxu kvůli penězům. Akorát já si myslím, že ten přechod z MMA do boxu jako dost dobře není možný, je to prostě jiný sport, jako ať je tvrdší, sebetvrdší, ale prostě neuspěje, ale já si myslím, že to samý je jako opačně, jo. Když půjdou boxeři do MMA na dnešní úrovni, že už to prostě nestačí, jo. Ono teda, já jsem si taky myslel, že právě ve světě je to tak, jak říkáš, a ono ne úplně ve všech případech. U té největší špičky, u těch pár jako jedinců, jako je třeba, já nevím, Alexander Usyk, Anthony Joshua, Tyson Fury, tak tam jsou jako ne, samozřejmě... To jo, ale ten Ganu za zápas Joshua dostal 20 milionů dolarů. Ano, jo, ano, to je pravda. V UFC nikdy nedostal, jo. To je ten důvod, to proč do toho šel, jo. To tam nedostal asi nikdo možná, no. Tam... Ale zase na druhou stranu, jako v globálu, v celku je MMA sledovanější dneska než box celosvětově. Jakože... A ne. Odvěká to debata, který bojový styl je účinnější. To MMA spojuje úplně všechny, tvůj názor. No, tak je to prostě smíšení na všeho. Já nevím, no, jako, co tam jako dominuje tak nejvíc. Jestli jitsu třeba, jako ta zem, i judo, že jo, prostě v postoji, box, jako, nevím, no. To by jsme tady museli mít asi nějakého odborníka, který by to dosek. Mě by třeba zajímalo, kdyby Lukáš Krpálek, judista, si zkusil třeba jeden zápas v MMA, to jo, by taky mohlo být. On nemůže, myslím. Nemůže? No, nemůže. Jak to? On to má nějak ve smlouvě, myslím. On ne, tak je to judista, ne, samozřejmě... on do toho nepůjde, že jo, až třeba po skončení kariéry. Ano, tak jsem to myslel. Samozřejmě to by bylo zajímavý a určitě si myslím, že by něco urval. To, tak jsem to myslel, no jako nějaký show fight, dejme jo, tomu. Jo, jasně. Jako za mě, proč ne? Tak dáme si reakci na druhý příspěvek, což bude takový vtipný video z tvýho maturitního plesu. Bude to teda spíš na tvýho bráchu. Bylo to půlnoční překvapení, myslím? Bylo to půlnoční překvapení. Bylo to půlnoční... Jestli myslíte, je tanec princezen. Ve stylu Barbie, tak si to pojďme dát. Video z maturitního plesu, tak já víš, jak dlouho mám od maturity? Já myslím, že to bude za 3 roky 40 let, jo. Tak... 40 let? No, tak je mi 55, tak maturoval jsem v 18, že jo, tak mi to přijde prehistorie. U tebe to ale bylo loni, nebo předloni, nebo takhle nějak, ne? U mě to bylo před dvěma měsíci. Říkaj, a ty teď budeš maturovat? Jo, já teď maturuju. A kde? Na Kladence, to je jakoby jako soukromá škola a studuju management sportu, no. Jo, a bylo vidět, že spolužečky tě jako milujou, tak ti připravili jako překvapení. No. Která byla ta šťastná? Který byli ty šťastný? No, to jo. A byla to nástupovka na ten... No, byla. Kamočky, teď něco máš spáleného, to je od toho kimona. Jo, to bude... Z tréninku asi. To toho kimona, jasně, to je jasný, no. To vypadalo jak cucák. Jakube, hele, a proč si to vybral to video? Tohle? No. To taky trendovalo dost na síti, jo? Právě, jo, ale jo. Před Clashem jako 7, no. A lidi si mysleli, že to je Dan, ale byl to Adam. Byl to Adam. To je nevýhoda mít dvojče, no. Oni všichni si pak mysleli, že jsem to já. Hele, a víš, já jsem taky z dvojčat, ale mám ségru, takže jsme dvojvoječní. Vážně? Hezky? No. A to asi moc lidí neví, ale člověče, mám ségru, jsme dvojčata, no. Pustý. Bydlí u Berouna, jestli to zajímá. No, to mě zajímá, protože tam bydlím taky. Povolání mi učitelka oblast. Od médií úplně stranou pryč. V médiích v životě nebyla, nesnáší to, bulvár nečte a učí angličtinu a češtinu. No. Beroun je krásná oblast. To jedině kvituju. A co dělá brácha?
Sedíme spolu v lavici. No tak dobře, tak. Taky se připravuje, ne? Možná tam něco vymyslíme. On má taky zájem o zápas a, přesně tak. A je taky do sportovní nadaný. Vlastně vypadá stejně jako ty, no. Jo. Já si pamatuju, že bratři Kličkové dostali nabídku 100 milionů dolarů někdy před, já nevím, 15 lety na zápas spolu proti sobě. A což tehdy byli dvojčata, ne? Nejsou. No nejsou, ale na zápas, no, Vitali je starší a Vladimír je mladší, ano, jo. Ano. Myslím, že mezi nimi jsou 4 nebo 5 roku, jo. Ale byl by to tehdy jako největší zápas, jo. 100 milionů dolarů a maminka jim to zakázala. Takže nic, takže prostě nic, zápas jako nebyl. Oni řekli, že by si to klidně dali, ale prostě maminka jim to jednou provždy zakázala už dávno, tak dodržovat to budou a dodržovali to. Tak nám, si to s bráchou dá. Nám se to jednou stalo s Adamem. My jsme ještě teda v judu a bylo to teda mistrovství České republiky, kdy jsme se jakoby, jasně, oni nás nemohli dát do stejné skupiny, ale nevím, plácnu, bylo třeba nás třeba 50 a každýho dali jakoby na konec jako jinýho pavouka, že jo? Takže jsme byli v jiných skupinách, jenže my jsme to oba dva vymlátili, vyhráli jsme třeba 5 zápasů a najednou jsme se dozvěděli, no jak logicky jsme spolu šli do finále, že jo, a tam jsem ho teda porazil, ale bylo to takový, že mamka na to koukala jako se slzama v očích. A bylo to naposledy. A my jsme se jako dvali jako fakt jako o život, no. Brali jsme to v tu dobu vážně a... Takže to už máme za sebou. No, zbrácho, sice to bylo zadarmo, nebylo to za 100 milionů dolarů, ale zážitek to byl hezký. Ale za 100 milionů dolarů, já bych s tím Kličkem klidně šel, ale víš co, tak 2-3 měsíce v nemocnici, to nějak přežiješ. No. A 100 milionů dolarů, že? Záleží, no, co ti udělá. Já bych to vzal za 1 000 000 dolarů teda, jako no, ale... A pojďme si dát reakci na nejsledovanější video na Danovém TikToku. Tuším, má asi 2 nebo 3 miliony a Dano se s tím proslavil na podzim minulého roku. Tak si to pojďme dát. To, jako holky z toho šílely, jo? 2 miliony holek. Ne, to si zase nemyslím. Spíš to mělo jako za účel vyvolat ten poprask a aby to mělo ten hype. Vlastně já jsem, když jsem to dotočil... Co tam bylo za nápis? Jako přijmi výzvu nebo... No, teď si už nepamatuju, jak přesně něco. Prostě jsem tam jakoby nepřímo... Už bylo dost komedie, teď už je to jen na tobě, jestli přijmeš moji výzvu. Možná to bude pár minut, kdy budeš opravdový frajer. No. Co to znamená? On má jako takovou přezdívku, Nikos je frajer a to byla taková sranda, že jsem ho jako nepřímo vyzýval na zápas. No a lidi to vzali jako víc vážně, než jsem čekal. A přitom jedinej frajer tady je Bayer, že jo? A byla z toho taková jako obří kauza, no. No a ten, počkej, to byla výzva k zápasu, nebo... Jo, nějakým... nepřímá výzva k zápasu. Ano. No a ten bude, nebo nebude? Ne, to už určitě ne. Protistrana se nevyjádřila, že, nebo vyjádřila vlastně, že nikdy. A pak něco, že vyzývá snad i mě dokonce, takže to tak jako mě pobavilo. Ale tebe... To je právě spojený s tou Kerry, víš? To je všechno spojený s tou Kerry. No. Kerry. Nevyznám se, vím, že je to bývalá partnerka Dana, takže se tomu vyhýbám. Ano. Ale tak další... Bývalým partnerkám se vyhýbáme. No ne, já nemám rád tyhle ty diskuze o bývalých partnerech, když z někoho se snažím vytáhnout, jako proč byl rozchod a jestli bude příchod a co tam bylo a jak to bylo. To je prostě niterní soukromí, který já nechci v televizi probírat. Bulváru. No. To tak bulvár se tím jako spekuluje, když jim někdo dává jako potravu, tak jsou za to jako rádi, že jo, když se k tomu nevyjadřuješ, tak se k tomu nevyjadřuješ. Konec konců to můžeš vidět v mém případě, že jo, každý den o sobě něco čtu, ale jako zásadně nic, mlčím. I kdyby bylo cokoliv. Hele, tak další video. Dáme si reakci na halloweenské kostýmy Adama a Dana z minulého roku. Tady je to video, pojďme si to pustit. To je freestyle shit. Čo, ještě mám jít dále? To není Dan. Jo, je. Ty jsi v tom žlutým, ne? V tom takoviskově, ne? No, to je kuře. Kuře. No, a kam jste šli, na nějakou party, nebo? Šli jsme na party, no, z toho taky pak byla nějaká kauza. Jak to? No, tak jsme se tam ukázali, že jo, s Kerry. Jo. Nebylo to ještě takový, že by o tom lidi věděli, takže byli dost překvapený, jo. Jako to byla ta tvoje bývalá partnerka, jo, tam byl ten coming out, jo, že zjistil, že tvoříte pár. Přesně tak. Tak oni už jste nějakou dobu líkovali předtím na sítě, že? My jsme dlouho tvrdili, že jsme kamarádi. A víš, jak to bývá, no. No.
z toho to pak překline k něčemu jinému třeba. To tak bývá, tam jde o ten mediální zájem, nebo teda u vás zájem co? Scény influencerský, u mě to je mediální zájem, já vždycky si pamatuju tenhle ten náraz u každý partnerky, že člověk musí prostě přežít, oni si lidi jako vybláznějí a pak už je klid, no, tak ten první náraz je jako, že jo. No tak v podstatě, proto, já bych... proto byla taková sledovanost toho videa asi, nebo ty informace. Přesně tak. Mm. No, to, abych ti do toho zasvětil právě, že ty si říkal, že vlastně se v tom nevyznáš, tak když bychom to měli jako přirovnat, že vlastně ty si stejně rozebíraný, dejme tomu v tom bulváru jako Dan v tom influencerském světě v rámci stejný situace ve vztahu, víš, takže vlastně jste... Jako rozchod. Takže vlastně no. No jasně. Je to. Abych to pochopil. No. Už to chápu. Dobře. Každý máme za sebou rozchody, některý jsou těžší, některý jsou lehčí, ale je to tak. To takhle prostě je, no. A jo. Tak další video. Tak dáme. Dneska mi tady spíš, člověče. Já nespím. Já tady mám položený scénář. Takže diváci, točíme to v pondělí, jo. To znamená, že on je pravděpodobně unavený ještě z víkendu. Já je to tak, no. Já jsem byl totiž na flámu a celou dobu jsem pařil. Celý víkend. Tak nemáš chvíli do televize. Měl jsem tři maturáky, všechny jsem odmoderoval a pak jsem ještě šel na party v neděli, protože mi to bylo málo. Ale tak příště, jo. Tady na recepci je nápojový automat a tam je, myslím, za 40 korun Red Bull, jo. A nebo tak, ti uděláme kafe. Jo. Tak příště si dám ten Red Bull, no, nebo kafe ještě. No a nyní si pustíme reakci na Adamovo a Danovo společný video, kde kluci ukazují, jak se vlastně udržují ve formě každý den, aby vypadali tak dobře, jak vypadají. Ukaž ty svaly. Dneska se doma bazuky. A rádi vás vezmeme sebou. Je pěkná zima, takže rukavice, čepice, základ. Krátký zahřátí, ale jde se na to. Adam se rozhodl, že se zahřeje formou baletu. První kilák za náma a čekal jsem to horší. Jsme s bráchou hodně soutěživí, takže se předháníme skoro všude. Tady za sebou máme 3 kilometry a furt jsme docela fresh. Dynamické cvičení nesmí chybět, takže jsme dali pár sprintů. Potom jsme objevili tuhle po domácku vyrobenou hrazdu a hned jsme si museli udělat pár masolapů. Taky jsme si zazpomínali na starý časy, kdy jsme sledovali ještě Tadyho jako malí kluci. Doufám, že se vám video líbilo a běžte si zaběhat taky, je to super. Jo, je potřeba sportovat a udržovat. To holky asi čměli. To bylo dobrý, na té hrazdě teda dobrý. 3 kilometry to mě nějak jako nezaujalo, ale uběhli jste 15, ale na té hrazdě to bylo dobrý teda. A rovnováha na té gumě taky dobrý. Teď jsem dostal nápad, čověče, že Mirek má vlastně svoje fitko, Media Fitness, že bychom třeba někdy mohli udělat nějaký trénink a natočit z toho video s klukama i s tebou a se mnou, jestli vlastně? Bys byl pro. No, že Mirek se aktivně udržuje, vypadáš skvěle, furt chodíš boxovat, zvedat. No, já jsem teď byl po 2 měsících a nemůžu natáhnout ruce, úplně mě bolí. Děkuju, ale fitko máme, chodí tam spousta, jako, máme tam ring, v jednom patře je ring a boxerský pytlet, je to boxerna teda, není tam klec. A v druhém patře je posilovna, no, klasika. Co to můžeme udělat? Samozřejmě zván. Co tam chceš dělat? No nějaký vlog bych z toho udělal. No, když bude dobrý, tak to bude i virál a pak bychom to mohli pustit i u tebe. Nebo můžeme natáčet příští reakce v tom ringu. No, když tam donesem televizi. No televizi ne, stačí kamery. 3 kamery, to dáme. Dobře, tak jo. Tak. Jdeme dál? Ne, počkej, k té kondici chci od Dana něco slyšet. My si tady jako, tady je hostem Dan, jo, a ne my dva. Dobře, Dane, povídej. Tak to byla taková každodenní rutina, takhle vypadal můj každý den před tím prvním zápasem. Chodil jsem hodně běhat, hlavně jakoby jsem dost cílil na tu fyzičku, i když jsem pak jako v zápase odešel, ale jak říkám, no, u mě to prostě, já jsem selhal v hlavě, nebyl jsem připravený na ty tvrdý údery a tudíž jakoby jsem málo spároval, takže se to pak podepsalo v tom zápase. A myslím si, že hodně jako ten stres mi jako sebral, no, ale tak myslím si, že to bylo furt dobrý. Myslíš zápas s Alexem? Jo, myslím zápas. No, jasně, hele, 10 000 diváků najednou, to je jako hrozná síla. Ono, kdo to nezažil, jo, tak si to neumí představit. Jo. To říká každý zpěvák, každý sportovec, oni ti trošku prostě to s tebou zamává. Jo. Já jsem měl to jako... Jsou úplný výjimky, který si toho opravdu jako nevšímá, ale to jsou jako výjimky. Já to nazývám jako režim robot, takový jako, že nevnímáš a děláš vlastně jenom tu jednu činnost. No.
No já když jsem šel, tak jsem se toho snažil jako nevšímat a taky už nějaké zkušenosti mám, ale nevšímat si toho, ale pak když si tam stoupím do té klese a oni začnou řvát, tak to si veme jako každý, že jo. No, hlavně, když si vyšel třeba na to pódium a teď vidíš celou tu halu před sebou, ještě to je lepší výhled než z té klece, tak je to takový, že to vypadá, že ta hala je prostě obrovská. No. To jo, ale víš co, zpěváky to třeba, oni říkají, že je to jako nakopné energii. Já si myslím, že u sportovců je to tak jako na půl. Spíš ti to tu energii trochu veme. Potom, když začneš boxovat, tak už si ničeho nevšimáš. Pak už je to jedno, že jo, ale veme ti to. No. No dobrá, tak pojďme, nespí. Já nespím, já čekám, co z tebe ještě vypadne. Přátelé, pojďme si dát další reakci na Danův a Adamův takový jako vtipnej virální TikTok. To vlastně jste chtěli ukázat, jak jste vyrostli. Přesně tak. No a ty si říkali, že máš ještě jednou sourozence, ne? Že nejste jenom... Jo, máme ještě mladší sestru. A taky točí? Ne, ta se tomuhle věnovat nebude asi. Ale sleduje. Čili kolik je? 14 bude. No, tak už může, ne? No. To už jako... Facebook můžeš mít od 13. Právě, Instagram taky od 13. Asi jo. Myslím. Jsem si teda jistý, nevím, myslím, že od 13. Jo, hele, ona když uvidí úspěšný bráchy... Ale jako říkám, tohle jako... jasný, každý se řekne, jako bejt slavný nebo bejt známý, tak to bych chtěl. Ale jako já říkám, to není pro každýho prostě, protože přesně... Jakmile jsi už trošku známější, tak samozřejmě vždycky přijdou hejty, vždycky, i když prostě děláte dobrou práci nebo netvoříte žádnou kontroverzi, stejně prostě na vás někdo vždycky keci bude mít a nikdo se s tím prostě nevyrovná, jo? Takže prostě rychle ty lidi skončí, jakože málo kdo prostě to vydrží a jakoby málo kdo snaží ten tlak, no. Je to tak, no, jakože... To si třeba taky dovolím porovnat, ta doba, kdy nebyly sociální sítě a byl člověk známý z televize, z filmů, z kina a tak dále, z rádia, tak když to srovnáš jako s dneškem, kdy máš ty sociální sítě a každý ho to tak jako podvědomě nutí přečíst si ty komentáře. Já třeba jsem to dřív měl, jsem furt to chtěl číst, pak už mě to přestalo zajímat, protože furt se něco dělo, tak už tě to omrzelo, ale je to samozřejmě, dle mýho je dneska těžší z pozice té známé osobnosti zvládat ten tlak, protože díky těm sítím máš furt neustále nějakou interakci od těch lidí, kteří ti třeba můžou psát, hej, ty víš, je to... To já ti řeknu svoji zkušenost, já to fakt jako nečtu ty komentáře, fakt jako jsem se donutil to nečíst a vyrovnáš se s tím, nečtu to a když denně vychází na internetu 5 článků o tom, 3 články o tom, že jsi dobrý a 3 články o tom, že jsi debil, tak já to prostě jako nečtu, prostě to, prostě si žiju svůj život a kašlu na to, jo, žádný novináře nevolám, je mi to jedno, nevstekám se, nerozčiluju se, ono je to jako lepší, no, akorát na těch sítích je to jako vyhypovanější, že jo. Tam to nabírá jakoby jiný obrátky, no. Ale občas mi přijde, že ty lidi to už jako přehání extrémně, že jako co tam dokážou napsat za zvěrstva občas, že je jedině na místě, no, že už někteří za to dostali postih a že si šli i sednout. Já už jsem měl i komentáře typu, že mě někdo pobodá, tak jsem ho dal hned na storíčko, ať se podívá i tady tatínek od rodiny, co mi píše nějaký žebráček, takže... Je to fakt šílený, no, lidi by se měli nad sebou zamyslet, psát takovýhle věci, pokud jako někdo je ze sebou takhle nespokojený, že má zapotřebí, ať už tobě nebo mě, psát jako aniž by nás znal nějaký věci typu pobodám tě, seš píp tak by se nad sebou měl zamyslet a nastoupit do nějakého kurzu nápravního zařízení, aby se trošku převychoval. Já ti otevřu na Instači tu rubriku žádosti a počti si tam, jo. No já to mám, Mirku, já myslím, že já to mám taky dost podobně, takže... Ale přitom já to nechápu, mě jako... I když jsem ještě nebyl známý, tak mě nikdy nenapadlo se podívat na někoho začít mu vypisovat nějaký prostě blbosti, jo? Něco, že jsi hrozný kreten, jo? Prostě co to děláš. Já jsem v životě tohle neudělal. I když mě ten člověk sebe víc jako štval, tak jsem nikdy... Jako co ty lidi musí mít v hlavě, aby pak psali jako takový věci, jako což se mi stalo, aby mi třeba umřel pes. Že jsem dal storíčko, že venčem psa a někdo napíše, jako co ty lidi musí mít v hlavě. To jako fakt se sebou nemůžou být spokojený, no. To jsou fakt buď jako děti, co nemají mozek a jsou úplně tupí některý, anebo to jsou prostě fakt jako lidi, co jsou zakomplexovaní. A tak zase jsme v Česku, no. Jsou nespokojení se svým životem, no. Taková česká klasika prostě toho. Tak oni vidějí prostě kluka, který je mladý, daří se mu, vypadá jako pohledně, že jo, a
tak prostě mají potřebu ti nějak srazit toto. Nepochválej, to tady Jiru taky nepochválí, když řekl, že má novýho bavoráka, tak ho nepochválej, protože mu budu závidět. No tak, ale tak je to tak, Mirku, je to tak, promiň, jako je to tak, většinou, mě když se něco nelíbilo a sledoval jsem přesně, jak řekl Dan, sleduješ někoho na internetu, nelíbí se ti to, není nic jednoduššího dát vpravo nahoře červený křížek přesně. A koukneš se třeba na nějaký seriál, ale prostě jsou lidi, kteří si zapínají někoho už jen z toho jako opodstatnění a z toho důvodu, že se chtějí naštvat. Naštvat se, zapnou si to, vidějí první dvě sekundy a už tam píšou nějaký komentář, jak je štveš. A tak to je. Tak dneska to tak funguje. Takhle funguje výměna manželek, že jo, třeba. Je to tak. Viděl jsi někdy výměnu manželek? Vím, co to je, moc na to nekoukám. No jasně. A tak jo? No. No ne. Tak se mějte hezky, sportujte a jděte si se svýma snama. Ahoj.